Umělecká skupina Umskup ve spolupráci s Umskup Universal Pictures uvádí nový švédovaný velkofilm Pán prstenů 1, 2, 3. V době kruté, krutější, neštíhané všemi zlými osudami. Sauron nechal ukovat 9 prstenů. 9 jich rozdal mezi lidi. 7 mezi trpasníky a 5 mezi elfy. Ale ten jeden nejsilnější nechal si sám pro sebe, protože jeden prsten vládne všem. Jeden jim všem káže. Já ho tam nehodím! Jeden všechny přivede do temnoty sváže. Zabij mě! A prsten putoval po světě a všude, kudy šel, tekla krev, potoky krve. Nesl sebou pouze nenávist od člověka člověku, od nestvůry k nestvůře, až se dostal k jednomu malému, ale přitom velmi ostrému a mrsnému človíčkovi. Našel ho v temnotě. V temnotě jeskyní na své putování. Ztracený. Od svého původního majitele ztracený. Kde je můj miláček? A tak se Bilbo Pytlík dostal k prstenu, který mu dal mnoho let života. Frodo! Gandalfe! Frodo! Gandalfe! Frodo! Ahoj! Ahoj, ty můj oblíbený hobite, šup sem! Tak já tě povedu, jak se má Bilbo, ten starý... Pardál. Pardál. A tak znáš, no. Chystá zase nějaké velké představení na večer. Ale ano, 100 let, to není běžné ani u hobita. O, chcete vidět ohňostroj? A... Go! Ne! Da! Jo, tenhle si já ohňostroj! Mí milí hobiti, buchaři, a i jste přijeli mi malí funebráčičci a i tamhle rodina z Zálky. Všechny vás vítám na své oslavě svých narození. A teď to tady budete muset zvládnout sami. Pro Froda. Co to je? Gandalfe, co to je? Pojď za mnou. Ano, s tímhletím budeš muset rychle zmizet. Utíkej za Elrondem, je to mocný elf, tam, kde jsi na východě, v Roklince. Ne, to nedělej, to si nech až na další scénu. Počkej, Frodo, zaslechl jsem nějaký divný zvuk zde, v křoví. Sam věd, křepelka! Já to věděl, kde jsi vzal tu jízbu, Samé? Takhle tě neznám. Omlouvám se, pane Gandalfe, já jsem šel jenom zalít pivoňky. Ne, neskoušej to na mě. Slyšel jsi všechno? Ne, neslyšel? Aha, dobře, tak v tom případě doprovodíš Froda na jeho dlouhé cestě. A dávejte na sebe pozor, já se teď jedu podívat do té druhé věže. Hele, a byli jste už někdy takhle daleko od kraje? Podívejte. Teď je to nejdál, co jsem kdy od kraje byl. A to ani nevíme, co nás bude čekat. Pipine, prosím tě, pojď mi říct, co si sebou vzal ke svačí. Frodo, Mr. Frodo! My jsme z kraje!
kroj! Vychladni, mladej, vychladni! Kam jsi zmizel? Ty tady byl! Vítám vás na radě zde v Roklince. Mé jméno je Elrond, syn. Řešíme, co bude nadále s prstenem. Prsten moci je moc vzácný, drahý a mocný předmět, který jde zničit pouze na jednom místě, a to tam, kde byl ukován. V hoře osudu. Já! Co, už ne, ještě ne! Pusťte mě na to, já to zlikviduju, tu svinstvo! Gimli, já si snad to vysvětlím. No, tak. Tak vidíte, jak mocný předmět prsten moci je. Gimli, vrať se zpátky. Jaký čáry! Jsou to čáry, máry. Máte někdo nápad, kdo by to tam mohl odnést? Já jako Gandalf černý chci říct, že nevím, jak na to. Dobře, to si nám fakt pomohl. Díky, brachu. Já. Ne. Fakt? Jo, já to udělám. No. My to poneseme taky. My taky. Jak jdete všichni, tak my jdeme taky. Já budu tvá sekýra. Ne, já to zvládnu sám. Já budu tvůj lučišník. Já ti budu kryt záda taky. A já umím kouzla, ale ještě už jenom asi 3/4 hodinky potom. A já jsem byl ve straně, takže to zařídím, aby jsme se tam dostali. Jdeme! Směr hora osudu, je to tady, dá doleva. Tam. Čeče, kudy se do toho leze? Toto jsou staré trpasličí runy. Tam jsou nějaký kliky háky. To jsou vaše runy, tímhle tím píšete vy zrovna. To je nějaký jiný kmen. Dobře, pojďme se na to zamyslet. Takhle u vodičky. To je pohoda. Hejte. Krásné ryby všude. Hop. Co? Ty vole. Já na to přišel! Otevřete to! Vstupu! Utíkejte dovnitř! Vstupu! Utíkejte! Balrogu! Ty mocný démone z hlubin neprojde! Nemůžeš projít! Utíkejte, pitomci! Gandalfe! Frodo! Dej sem ten prsten, já ho chci mít, protože mě baví, jak je zlatý. Dej to sem. Ne, dej ho sem, Frodo. Utíkejte, hobitci. Utíkejte. Hajzle. Konec prvního dílu. Díl druhý. Dvě věže. A Frodo šel. A šel sám. Konec druhého dílu. Stateční vojáci Gondoru! Držte své pozice! Neutíkejte z boje! Bojujte za své ženy a za svoje rodiny! Nebouchej do mě! To je nový! Blíka, v minulým díle jsem to vyřešil! Ne! Stýk, bojuj! Dej jim co pro to! Arise, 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 Ar
pojďte. Ne, Ježíš Kriste, samé. Pojďte. Nech mi můj prsten. Neber mi ho. Ty hamoune. Jediný, co chceš, je mít všechnu slávu pro sebe. Mně to je úplně jasný. Nehanejte se, blbečci, pojďte za mnou. Je to zaručeně bezpečná cesta? Ježíš, pozor! Dobrý. No já nechci na konci říkat, já jsem vám... Pozor! Já jsem vám to říkal, pane, a vy jste mě vůbec neposlouchal. Teď tady jsem sám a hrozně se bojím a mám hrozný hlad. A chtěl bych být doma, kde je teplíčko. Ježíš, tady jsou starší velký pavouci! Cipni! Ježíši Kriste! Cipni! Najzle! Já jsem vám to říkal, pane, ty mě vůbec neposloucháte. Celou dobu jsem vám to říkal, a teď Samé. Máte díru v rudníku do prdele. Samé! Prohráváme, ale ne. Tady máš ty skřete hnusnej. Taky to umím. Doufám, že přijede záchrana. No, sledujeme tě, můj pane. Duchové, splňte, co jste slíbili! Entové, výborně! Svůj slib jste slíbili, jste volní! Jediná naše možnost je pomoct Frodovi. Musíme odvést pozornost od hory osudu, tudíž napadneme naprosto nestrategicky a nesmyslně černou bránu. Pojďte za mnou! Pojď! Bráš! Ještě dva! Pojď! Ser na to! Pane Frodo! Jste strašně těžkej! Samé! Já vás domů dostanu! Dal jsem slib! A svůj slib splním! I kdyby mě to mělo stát život! Hobiti splnili to, co slíbili. Právoplatný král znovu sedí na svém právoplatném trůnu. Středozem je zachráněna a zlo poraženo. Teď ji můžete korunovat. Právě jste viděli 12 hodin ve švédované verzi. Pán prstenů všechny tři díly.